Hostem 22. dílu mého rybářského podcastu je odborník na vodní a vodohospodářské stavby, odborník na protipovodňová opatření a také pedagog na Vodňanské střední rybářské škole. A bavíme se v něm o výstavbě rybníku. Dobrý den, tady je Jakub Hladký a vítám vás u poslechu rybářského podcastu Rybo.cz. Líbí se vám můj podcast, baví vás a měli byste chutně v další tvorbě podpořit? Pak navštivte rybo.cz/podpora, kde si můžete koupit super rybářské oblečení, které jsem pro vás nechal navrhnout. Po případě zvolte jiný druh podpory. Můžete se také na patreon.com/rybo.cz stát patronem podcastu. Všem mecenášům, sponzorům moc děkuji. Bez nich by můj projekt nemohl fungovat. A teď už se zaposlouchejte do dalšího zajímavého rozhovoru. Dnes sedím se svým hostem v budějovickém podcastovém studiu Konektor a proti mě sedí Ondřej Čížek. Dobrý den, pane Čížku. Dobrý den. Každému hostu, jehož si zvu do svého podcastu, pokládám na začátek několik otázek, které jsou stejné, to aby bylo srovnání. A i vám je položím. Chytáte ryby, pane Čížku? Už nechytám, bohužel. I když jsem moc rád chytal ryby jako kluk, ale pak nějak nezbýval čas. Jak jste se dostal ke své odbornosti? Stavitel vodních děl. Tak ta odbornost, asi mě to tíhlo odmala k vodě, protože jsem jižní Čech a vyrůstal jsem mezi rybníkama. Ale vlastně jsem nebyl rozhodnutý na začátku, co budu dělat, tak jsem šel normálně na gymnázium. Pak jsem teda tam zjistil, že opravdu mě to k té vodě tíhne, tak jsem šel studovat vodní hospodářství v rámci krajinného inženýrství. A pak už jsem pracoval vlastně ve vodním hospodářství, nejdříve na úřadě, pak teda v projekci a teď jsem usídlil v rybářské škole. Staví se i v současnou dobu v České republice rybníky? Určitě se staví, i když velikostně to nebudou žádné velké rybníky. Je několik takových vlastně oblastí, kde se ty rybníky staví. Třeba si to v poslední době dal za úkol i třeba Lesy České republiky, které staví na svých územích, protože to je významný vlastník takových ucelených ploch, tak třeba stát staví prostřednictvím těch lesů nebo prostřednictvím Státního pozemkového úřadu, který staví rybníky v rámci komplexních pozemkových úprav, anebo pak staví samozřejmě také soukromníci si třeba rybníky na chov ryb, anebo jenom pro potěšení někde na zahradách. Ale ty velké vodní plochy, které člověk zná tady zvláště z jižních Čech, takové vznikají? Takové bych řekl, že nevznikají maximálně, pokud se někde obnovuje nějaký starý rybník, protože těch zaniklých nádrží je celá řada. My jsme zhruba na třetině počtu rybníků, co byla někde na začátku 17. století, takže tady máme spousta území, kde byly rybníky a dneska by se tam dali obnovit, ale brání tomu většinou pozemková držba, že je rozdrobená natolik, že ty rybníky není možné vybudovat. Třetina? No ano, někdy roku před tou 30-letou válkou, před rokem teda 1620, to byl takový ten vrchol českého rybníkářství, který opravdu bylo asi 75 tisíc rybníků, dneska jich asi 25 tisíc, takže... Panečku. Teď se nemůžeme označovat tohle období za to nejlepší, co se teda rybníků týče v českých zemích. To je ale hodně zajímavý. Pojďme si tedy říci, jak taková stavba nového rybníku probíhá. Dejme tomu, že mám vlastní pozemek s přítokem potoka. Jak probíhá terénní a hydrologický průzkum, nebo jak vůbec probíhají ty přípravy? Jo, takové to, mohli bychom to nazvat investičním záměrem, takové to zhodnocení té lokality, jestli ta lokalita opravdu je vhodná pro výstavbu rybníka nebo ne, má několik, bych řekl, fází. Určitě budeme potřeba postavit hráz a na tu hráz budeme potřebovat nějaký vhodný materiál, nějakou tu zeminu, která teda nebude moc propustná, zároveň bude hutnitelná. Takže první, co bych udělal, určitě pozval na to místo geologa nebo hydrogeologa, který udělá nějaký základní, jednoduchý geologický průzkum a řekne, jaké tam máme v té lokalitě zeminy. Protože pokud bychom ty zeminy od někud měli dovážet na tu hráz, tak by se to hrozně prodražilo. Čili ideální je, pokud jsou vhodné zeminy v té budoucí zátopě toho rybníka. Jednak si tím zvětšíme ten rybník, když se to teda bude vykopávat ty zeminy, a pak teda taky máme nízké náklady na přesun hmot.
Druhým takovým kritériem je ta voda, o které jste mluvil. My musíme mít té vody jednak dostatek, aby jsme věděli, že když ten rybník na jaře vypustíme, že jsme ho schopni třeba ten rok ještě napustit. A druhá taková otázka, co se týče té vody, je zase, jestli tam té vody není moc, jestli když přijde povodeň, tak jestli ten rybník nebude muset mít tak velký bezpečnostní přeliv, že by se to hrozně prodražilo vybudovat. Takže to jsou takové dvě jako věci, které se týkají vody. A pak samozřejmě v současné době všude spousta inženýrských sítí podzemí. Musíme si poptat ty správce těch sítí, jestli nám tam něco někde nevede, aby jsme teda pak nenarazili na to, že nám to nepovolí třeba z tohohle důvodu. Pochopitelně jsou další kritéria, ochrana přírody, třeba musíme se ptát na životní prostředí. Jsou tam třeba, můžou tam být podzemí, nejenom ty sítě, ale třeba odvodnění těch pozemků. Občas to bývá problém, že se udělaly ty meliorace i tam, kde třeba to nebylo třeba a dneska by nám to tam překáželo. Takže těch kritérií je celá řada. Ještě bych zmínil jedno poměrně důležité, pokud bychom žádali o dotaci, tak je takové geometrické kritérium, které se vždycky uvádí u těch rybníků a to mu se říká objemový ukazatel, když se srovnává objem vody ku objemu hráze. A musí ten objem vody, většinou to tak v těch dotacích je, že to musí být aspoň 4x víc než objem hráze, aby nám tu dotaci vůbec dali. Je to takový základní kritérium, který u těch dotací teda bývá vždycky, dá se říct. Že současné rybníky se asi hodně staví z dotací, teda z toho vyplývá. No, naprosto větší, nebo ty větší určitě, pokud je to nějaké zahradní jezírko, tak ne, ale ty větší rybníky určitě z dotací. Zmínil jste ty meliorace. Řeší se i ta kvalita vody přítoková? Jde asi o to využití budoucí té nádrže. Samozřejmě pokud je to zaměřeno na chov ryb, teda, tak my chceme tam chovat, já nevím, salmonidní druhy ryb, takže nějaký struhy třeba duhový, tak tam pochopitelně potřebujeme lepší kvalitu vody. Takže to už ale závisí asi spíš na poloze toho přítoku, jestli tam do toho jsou zaustěny, jestli je to někde pod vesnicí, která nemá čistírnu odpadních vod, tak pochopitelně jednak se tam budou soustředovat kaly, které časem můžou zahnívat a může tam být třeba problém přes zimu s metanem. A nebo obecně je tam prostě vysoké to rozpuštěné znečištění, které by pak bránilo třeba saturaci kyslíkem a ty ryby by s tím měly problém. Takže jde o to, jak to chceme využít. Kdyby to byla nádrž, která nebude sloužit chovu ryb, těch se taky dělá hodně, nějaká jenom krajinotvorná ke zvýšení biodiverzity, tak s tím až takový problém nebývá. Jak probíhá to papírování kolem? Tak už jsem zmínil ten základ, co bychom si měli udělat, takový ten průzkum toho území, jestli je to vhodné nebo ne. Ale první papír, do kterého bych se ještě teda podíval určitě v rámci tohohle přípravné fáze, je územní plán. Musí ta stavba toho rybníka být v souladu s územním plánem. Je to tak, že ne, že by tam v tom územním plánu byly ty rybníky přímo navrženy, že to je plocha pro výstavbu rybníka, ale bývá to v textové části územního plánu. Doporučuji se do ní podívat, kde je pro tu plochu třeba zemědělskou napsáno, že přípustným využitím je i výstavba rybníka. Pokud to tam je, tak to z pohledu toho územního plánování není problém a určitě nám vydají nějaký územní souhlas s tou stavbou. Ale následně to teda povoluje vodoprávní úřad, který teda vydává stavební povolení a povolení k nakládání s vodama na tu nádrž a ten si napíše ty podmínky, které teda tam je. Doporučuji navštívit ten úřad a on vám řekne, od kterých organizací bude chtít ty vyjádření. Vždycky to bude vyjádření správce toku, vyjádření správce povodí a pak si může naříkat další třeba sousedy, aby s tím souhlasili. A když tohle víme, co teda si máme objednat, tak nebo o jaké vyjádření se máme požádat, tak můžeme zadat zpracování projektové dokumentace. Ten projekt musí zpracovávat pochopitelně osoba s oprávněním, v tomhle případě to jsou teda osoby oprávněné pro projektování vodních staveb, jako třeba já. Trvá to zhruba stejně dlouho jako s novostavbou rodinného domu, nebo je to delší? Předpokládám, že to bude trvat asi díl, tam životní prostředí víc, tak úřadů tam zasahuje. No, těch vyjádření možná bude o trošičku víc, ale zase na druhou stranu nepotřebujeme třeba, já nevím, řešit požárně bezpečnostní řešení u téhle stavby, jako u rodinného domu, to se občas protáhne, co mám i zkušenosti s stavbou rodinného domu. Takže bych řekl, že to může být srovnatelné, ale hrozně závisí na jaký úřad, bohužel teda závisí na jaký úřad, v jaké místě narazíme, někde to trvá v těch předepsaných třeba to projednání maximálně 90 dnů, jinde se s tím trápí ten úřad, v úvozovkách trápí třeba rok nebo i díl. Takže hrozně závisí, bohužel v České republice hrozně závisí, na jakého úředníka natrefíte a co všechno si navymýšlí a jak dlouho mu to zpracování bude trvat. Máme tedy průzkum, projekt, plány i potřební povolení.
Jaké všechny kroky k výstavbě rybníků potřeba všechny udělat? Jaký práce na sebe navazujou? Mm. Jasně, začíná to asi stržením nějaký skrývky nebo něco takového. No, přesně tak. Já bych ještě možná doplnil. My máme to povolení, jednak je to povolení stavební a pak je to povolení nakládání s vodama. Ale ještě teda, když žádáme o tu dotaci, tam určitě se bude dělat výběrové řízení. Na tom se to může ještě taky zaseknout, protože pokud žádáme o dotaci, musíme splnit ty podmínky a tam se musí udělat výběrové řízení, musíme mít k tomu ten soupis prací, nebo se říká ten slepý rozpočet. A když to teda máme už vybrané to zhotovitele, tak se začne, můžeme stavět a začíná to opravdu tou skrývkou. V ploše v té budoucí hráze se udělá skrývka ornice. Ono to má jednoduchý důvod, kdybychom tam tu ornici nechali, i kdyby byla poměrně málo propustná, je to pořád, to budou nějaké jílovité půdy, tak ona postupně ztrácí objem. Jak by vyhníval ten organický materiál v těch organických vrstvách, tak to teda ztratí objem a to samozřejmě pod tou hrází si nemůžeme dovolit. Takže se udělá ta skrývka, zhruba to bývá těch 30 cm. Pak se ještě teda, tam bych doporučoval pozvat si ještě jednou toho geologa, aby se podíval na tu, říkáme tomu, základová pláň pro výstavbu té hráze, jestli to není někde porušený, jestli tam nejsou někde nějaké vrstvy s nějakým štěrkem třeba. On řekne, co ještě, jak to upravit a pak teda můžeme začít hutnit tu hráz, respektive nejdřív ještě musíme založit výpustné zařízení předtím, než začneme hutnit. A to teda bych doporučoval vždycky udělat z obetonovaného potrubí. To znamená potrubí obetonovat, jakmile to vytvrdne, můžeme začít hutnit hráz. Ta se hutní po vrstvách, řekněme čtvrt metru silných. I když některé firmy, oni vám řeknou, že to může udělat po metru a že se to prohutní, ale doporučoval bych vždycky tu vrstvu udělat co možná nejtenčí, okolo toho čtvrt metru a hutní se, až se teda dosáhne toho tvaru té hráze. Když máme hráz takto nahutněnou, tak můžeme začít budovat opevnění hráze, to znamená návodní opevnění, většinou vrstva štěrkopísku podkladní a na tom vrstva kameniva. Dříve se hráze dělaly z toho kameniva skládaného, dneska je to hrozně pracné, takže dneska se to dělá jenom sypaný kamen, proto se taky ty hráze dělají s menšími sklony, než se dělaly dřív, protože ten sypaný kamen neudrží tak v prudký sklon, jako u toho skládaného kameniva. A tak to by byla ta návodní strana. Korunu hráze doporučuji opevnit aspoň nějakou vrstvou 15-20 cm nějaké štěrkodrtě, aby ten pojezd do budoucna neníčil to korunu hráze, nevytvářely se koleje. Vzdušná strana, nebo taky říkáme z rybáři, návětrná strana hráze, tu jenom zatravníme, no tam se není třeba jako obávat, že by to se neudrželo. Akorát je třeba tam zase navést zpátky nějakou tu organickou hmotu na tu vzdušnou stranu, aby ta tráva měla z čeho žít. Kdybychom zatravnili přímo ten násyp, který jsme dělali z těch nehumózních zemin, tak by se té trávě nedařilo. A ještě na takovou jednu věc bychom neměli zapomenout, při patě vzdušného líce té hráze, tam teda dole, tak občas dochází k zamokření. Přeci jenom nějaká voda prosakuje, může to být i vlhká lokalita, tak tam doporučuji vybudovat, říká se tomu patní drén, který odvádí tady ty prosakující vody anebo toho zamokření pod tou hrází, aby měla opravdu takové stabilní podloží. To založení té hráze je poměrně důležité, aby nebylo rozmočené, aby to nebylo prostě podmáčené. Takže to jádro té hráze je teda kamenitý a kolem se toho hutní ta zemina, pochopil jsem to dobře? Tak to jsem možná nevysvětlil dobře, si tak říkám. Hráze s jádrem se dneska prakticky nebudují. Dneska se buduje hráz celá z jednoho materiálu, říká se tomu homogenní hráze. Ty hráze s jádrem se opravdu budovaly v těch minulých stoletích, řekněme. Dneska se to naváží všechno najednou, rozhrnuje to buldozer v celé proše hráze. Akorát ta zemina musí být vhodná, musí být dostatečně, teda s dostatečným obsahem jílu, proto aby nebyla propustná moc a zároveň by tam měla být nějaká hrubozrnná příměs, trošku štěrku, trošku písku, aby se to dalo dobře uhutnit, protože jíly sami o sobě se hrozně špatně hutní, jsou plastické, představíme si prostě modelínu, která se hrozně špatně hutní, roztlačuje se to do stran. Takže taková vhodná kombinace zemin a pak se teda nebuduje žádné jádro. To málo kdy opravdu se potkáme s tím, že se buduje nějaké jádro jako nepropustné, možná při opravách starých hrází, že se to jádro znovu vybuduje, ale dnes se opravdu dělají hráze, říkáme homogenní, z jednoho materiálu. Staré rybníky a jejich hráze jsou osázeny staletými duby. Pokud postavím takovouhle hráz a zatravním tedy jenom nějakou vrstvu humózní zeminy,
tak tam stromy asi neporostou. Je třeba je tam sázet taky pro zpevnění té hráze? Ne, určitě pro zpevnění, ani bych to, takhle, ta norm, máme na to normu, samozřejmě na všechno je norma, nějaká stavební, tohleto, koho by to zajímalo, je to norma 75-24-10 a ta přímo uvádí teda, že na návodní straně, to znamená od té koruny směrem do vody, se stromy sázet u nových nádrží nemají nebo nesmí, ona není závazná ta norma, ale takhle to doporučuje. A umožňuje to osázení těch stromů na té vzdušné straně té hráze. Ale mělo by platit to, že ta hráz by pořád měla být dostatečně přehledná, on by se měl dělat technicko-bezpečnostní dohled. Určitě by neměla hráze vypadat, tak občas vypadají, že jsou zarostlé křovím po celé té vzdušné straně, protože v létě tam neskontroluje člověk pak vůbec nic. Mělo by to probíhat tak, pak ten provoz té nádrže, že my jednou za měsíc uděláme obchůzku a zjistíme, jestli náhodou někde neprosakuje voda, jestli někde nedošlo k nějakému průlehu. Aspoň tak nám to ukládá vodní zákon, který říká, že se musí vykonávat ten technicko-bezpečnostní dohled. Takže to přizpůsobí tomuhle dohledu, aby nebyl prostě omezen tím, že ta hráz bude příliš zarostlá. Ono se může stát u těch stromů ještě, že když se dneska budují hráze, které nebudou tolik převýšené nad tou hladinou, jako byly kdysi. Jo? Je to prostě metr třeba nad úrovní hladiny, máme korunu hráze. A tam, když si představíme ten kořenový systém toho stromu, který je vlastně taky podmáčen, protože to není tolik převýšené nad tu hladinu, a přišlo by při bouřce, se ještě ta hladina zvedne, ještě to podmáčení vzroste, do toho fouká vítr, kdyby se takový velký strom vyvrátil i s tím kořenovým vlastně balem, tak se může dojít k výraznému poškození hráze a třeba by to mohlo vést i k protržení hráze, vlastně, že by ta voda pak otýkala tím vyvrácením. Takže i z tohohle důvodu se to nedoporučuje. Ještě bych tady k tomu zmínil jednu věc. Když takový starý strom někdy musíme pokácet a vyhnije, bývají s tím někdy problémy, protože ty kořeny, jak také časem vyhnívají od toho poraženého stromu, už nejsou živé, vyhnívají, tak vytvoří jakousi preferenční cestu občas pro tu vodu a může se stát, že tudy nám ta hráz potom začne jako prosakovat a zase to může způsobovat nějakou poruchu hráze. Takže ty stromy, ano, oni jsou samozřejmě pro přírodu, je to dobře a i to tu hráz, dokud jsou živý a zdravý, zpevňuje. Ale pak co s tím, když prostě ten strom uhyne, tak s tím může být problém. A nebo když se ten strom vyvrátí pochopitelně, tak to může výrazně narušit tu hráz. Jak probíhá potom ta kolaudace? Co všechno ty úřady potom řeší? Po teda vypracované stavbě nebo hotové stavbě? Jasně, tady bych doporučil si dobře přečíst stavební povolení, který k tomu ten úřad vydá, protože tam ty podmínky té kolaudace budou rovnou napsané. Jo, to znamená, bude tam napsáno, co všechno po vás bude ten úřad k té kolaudaci, přečeno ke kolaudačnímu souhlasu, chtít. Určitě bude chtít zaměření té stavby, jak se to skutečně provedlo, jestli to v souladu s tou projektovou dokumentací, kterou teda ten úřad schválil. Taky takovou nedílnou součástí teď těch kolaudačních vlastně řízení je to, že na tu stavbu se vypracuje manipulační řád, to znamená, bude tam popsáno, jak se tam bude manipulovat s vodou, kdo je za to odpovědný, za tu manipulaci s vodou. Třeba dám příklad, jestli se tam bude snižovat hladina před povodní, při povodní nebo před zimou, občas se v těch manipulačních řádech je, že se sníží hladina před zimou, aby voda neodtékala bezpečnostním přelivem, aby nenamrzal. Prostě těch podmínek tam může být víc a většinou ten vodoprávní úřad před tou kolaudací ještě vám dá jako podmínku ke kolaudačnímu řízení zpracování toho manipulačního řádu. No a pak samozřejmě, pokud by došlo k nějakým odchylkám od projektové dokumentace, tak to chce vždycky úřad zdůvodnit, proč teda se to nějak odchýlilo od té schválené projektové dokumentace. Takže připravit si i nějakou argumentaci těch odchylek a vždycky chtějí nějaké prohlášení o materiálech. Pokud projekt předepisoval, že bude použito takovéhle a takovéhle potrubí, tak musí se doložit, že opravdu nějakým certifikátem, že to potrubí bylo těchto vlastností. To samý požerák, dneska se většinou dělá prefabrikovaný betonový požerák, zase nějakých parametrů, tak zase prohlášení toho výrobce, že to splnilo tyto parametry. Mm-hmm. Ale doporučuji opravdu přečíst si to stavební povolení, tam to bude napsáno, jaké ty doklady budou vyžadovány potom k té kolaudaci. Mm-hmm. Může tam být i zkušební provoz, třeba krátký, že se napustí ta nádrž, a je tam popsáno, že měsíc se bude sledovat každý den průsaky hrází, jestli nedochází v tom prvním měsíci po tom napuštění k nějakým průsakům. Bude se o tom takový protokol, který se pak teda předkládá tomu vodoprávnímu úřadu k té kolaudaci, že ničemu takovému nedošlo. Nic jednoduchýho. Jak rychle se rybník napouští?
No, tak závisí to určitě na přítoku. Je tam doporučeno nenapouštět to první napouštění toho rybníka určitě nedělat moc rychle, řekněme 10 cm za den, pokud to teda vůbec ten přítok umožní. My tam určitě budeme mít stanoveno zase tím vodoprávním úřadem, že taky nějakou vodu z té nádrže musíme pořád vypouštět. To je ten takzvaný minimální zůstatkový průtok, dříve se říkalo sanační průtok. Tak tam si můžeme vzít prostě jenom to, co je nad ten sanační průtok. Všechno ostatní musíme z té nádrže vypustit. Takže ideálně je to taky napouštět třeba teď někdy v tom předjaří, kdy ty průtoky jsou trochu vyšší. Ale ono nejenom to napuštění, ale i to vypouštění rychle může poškodit tu nádrž. Hlavně to vypouštění spíš bych řekl, když rychle bychom vypustili vodu z nádrže, tak jak máme nasáklé břehy a hráz také vodou, která tam předtím dlouhou dobu byla, a při tom rychlém vypuštění dochází k rychlému poklesu té hladiny v té nádrži, tak ta voda se vrací z těch břehů a z hráze zpátky do rybníka. A v tu chvíli vlastně působí jakýmsi vnitřním tlakem na ty zeminy, že se snaží odnést zpátky do rybníka a může někdy dojít třeba k sesunutí břehů nebo i hráze toho návodního svahu směrem do nádrže. Takže i to vypouštění bych doporučoval provádět co možná nejpomaleji. Určitě ne rychleji než 1 metr za den, i u malých vodních nádrží by to mohlo být jako problém s tou stabilitou těch hrází. Ten minimální průtok, jak si to mám představit? Předpokládám, je mi jasný, že nemůžu nechat pod hrází ten potok na suchu, to by tam všechno pomřelo. Jaký tam jsou nějaký výpočty, nebo v jakém objemu to bývá třetina, polovina? Je to přesně tenhle ten důvod, jo? Je to k zachování těch ekologických funkcí toho vodního toku. Odvozuje se to, je na to nějaká směrnice, teď abych nelhal ty čísla, myslím si, že to je takzvaný 330 denní průtok. Pod tím si představte průtok, který vlastně, když bychom si srovnali všechny průtoky během roku, každý den bychom si zaznamenali, tak je to ten 330. od toho nejvyššího. Takže 36 dní v roce ještě by nám teklo jakoby menší průtok. Tak ten 330 denní průtok, většinou to takhle vodoprávní úřady dělají, že ten minimální zůstatkový průtok je ten 330 denní. To znamená, že těch zbývajících 6, podle toho, jestli je přestupný rok, dní vlastně nám do nádrže přitéká méně vody, než my z ní musíme vypouštět. To je taky takový častý spor mezi rybáři a trochu tím úřadem, že vlastně v létě si nemůžeme tu vodu všechnu nechat v tom rybníku, proto aby jsme si ji tam udrželi, a opravdu dochází někdy k tomu, že ta hladina v těch rybnících v létě klesá. Vychází to z toho, ten zákon totiž, a to je takové občas taky nepochopení, vodní zákon říká, že voda není předmětem vlastnictví. Čili když máte rybník, ta voda není vaše. Vy máte jenom povoleno tu vodu vzdouvat, akumulovat a chovat v ní třeba ryby. Ale ta voda sama o sobě není vaše, ta je pořád všech. A proto vlastně by měla plnit hlavně ty vše společenské funkce, řeknu. Takže to zachování toho života v těch vodních tocích tady má přednost před tím rybníkem, kde by teda ubývala ta hladina té vody. Rozumím. Posloucháte rybářský podcast Rybo.cz s Ondřejem Číškem, odborníkem na výstavbu vodních děl. Rybník je především stavba hospodářská, tedy vázaná na nějaké ekonomické zájmy svého majitele. Počítá se například, nakolik vyjde jeden hektar rybničné plochy. Dá se to stanovit například jako 1 kilometr dálnice? Tak ono, u té dálnice to asi taky bude záviset na tom, v jaké konfiguraci terénu se ta dálnice nachází, a zrovna tak je to u těch rybníků. Lepším parametrem, který se dá odhadnout, je náklad na 1 metr krychlový hráze. To znamená, teď jde o to, jestli tou malou hrází dokážeme zadržet hodně vody v nějakém plochém území a zúženém profilu, kde ta hráz by to uzavřela, anebo budeme mít velkou hráz a málo vody, tak pak samozřejmě se to prodraží. Takže lepším parametrem je umět si určit kubaturu hráze, tam to potom vychází zhruba 1000 korun na metr krychlový té hráze. Takže z tohohle bych to vycházoval, ale když bych to měl odhadnout, tak určitě už to je v řádech dneska jako milionů korun i na ten hektar té vodní plochy. Takže ta návratnost té investice se dá pravděpodobně tady spočítat, pokud vím, kolik vody zadržím a kolik ryb a jak rychle jsem tam schopen odchovat. Asi teda žádný extra ekonomický výsledek to nebude, ale spočítat se to dá.
Spočítat by to šlo, já teda úplně nejsem odborník na, na tu produkci těch ryb, tak to mám jako ty čísla asi nejsem schopen říct, ale určitě ta návratnost bude hrozně dlouhá. Neřekl bych, že se jako tady počítá s nějakou jako efektivitou úplně investiční, jako že by to byla dobrá investice, takový rybník jako krátkodobá dobrá investice, to určitě není. Nebude to v řádu jednotek let ta návratnost jako u nějakých jiných investic. Chápu. Ještě mám dotazy k starým rybníkům. A co se týče zvlášť té technické údržby. Sám jsem byl u několika výlovů starých rybníků u nás za vesnicí. A když se rybník vypustí, je tam vidět to staletý kádiště, ty dřevěné prvky, které tam jsou, já nevím kolik, desítek, set let zatopený. Provádí se taky rekonstrukce těch věcí? Tak většinou ta rekonstrukce čeká až na to, když už to teda opravdu je ve stavu, kdy se to nedá řádně provozovat. Poměrně častá je rekonstrukce výpustného zařízení. Tam, když se používala dřevěná potrubí, asi víme o tom, že když to potrubí je trvale pod vodou, takže třeba to vydrží opravdu stovky let. Někdy to byl nesprávný zásah, že se prohlubovalo odtok vody z té nádrže, to znamená pod nádrží se prohlubovala stoka třeba i v rámci protipovodňových opatření. A de facto se to prohloubilo natolik, že to potrubí najednou se ocitlo jako nad vodou, vytékalo z toho potrubí ta voda, řeknu jako dovolná, ne do té poutrubní jámy. A pak to potrubí, i když se říká, že skamenělo to potrubí a takové ty řeči, tak pak velice rychle ale degraduje. Takže pak některé ty opravy těch výpustných zařízení byly dány i tím, že se špatně zasáhlo do toho odtoku z těch nádrží. Ale poměrně často se stane, že opravdu to potrubí nějak se propadne, že tam dochází k nějakým netěsnostem, pak se voda vytlačuje z potrubí do hráze, vznikají kaverny, takže ta rekonstrukce těch výpustných zařízení je poměrně častá. Letos jsem u některých těch akcí taky byl. K tomu bych jenom doporučil nešetřit na tom založení, na tom potrubí a na tom obetonování toho potrubí. Může se to vymstít, pokud by se jenom vzalo opravdu nějaké levné plastové potrubí a zašlapalo se to okolo jílem, jak to občas teda rybáři rádi dělají, a nechci to kritizovat úplně, ale může se stát, že okolo toho potrubí se vytvoří taková preferenční cesta pro tu vodu, jak dosedá ta hráz ještě nad tím, to potrubí se taky může trochu zmáčknout, protože přeci jenom nemá tu oporu, když jsme použili levnější potrubí, tak nemá tu takzvanou kruhovou tuhost. A pak teda netěsní ty spoje a může se nám zase stát, že se ta voda těma netěsnýma spojema začne vytlačovat třeba při výlovech do hráze, dochází k vymílání té hráze a je tam nový problém, zase po pár letech vlastně se k tomu musíme vrátit k té opravě. Takže nešetřit určitě na tom založení toho potrubí, obetonovat ho, aby se zvýšila ta jeho tuhost, a ještě ten beton doporučuji udělat takový jako hrobeček, bych vám to rád nakreslil, aby ta zem hezky dolehla na ten beton, aby se to prostě dotlačovalo pořád. Když si představíme to potrubí, jestli si to teda dokážeme představit ten kruh, tak když vám potom na ní dosedá ta zemina ze zhora, postupně to sedá, tak ale nedosedá na tu spodní část toho kruhu, takové ty boky. A tam se opravdu může stát, že vznikne jakýmsi dolehnutím taková cestička pro tu vodu a tudy to začne znova protíkat a musíme to znova opravovat. Takže obetonovat, ať se to pěkně jako spojí s tou zeminou. Takže pokud je to staleté potrubí dubové nejčastěji v pořádku, při výlovu to vidím, tak to tam pořád můžu nechávat. Může to tam zůstat, klidně to dřevěné potrubí, ale opravdu je třeba, aby bylo trvale pod vodou. I když je ten rybník vypuštěný, tak aby zůstalo to potrubí prostě pod úrovní té hladiny, takže opravdu na té vzdušné straně, aby tam byla ta poutrubní jáma, se někdy říká, aby to bylo celé zaklesnuté pod tu úroveň té hladiny vody. Možná opravím ještě ten, většinou se ty potrubí dělají jedlová, teda z jedle. Já myslel, že dubový. Jedle má takovou zvláštní vlastnost, že když je to velký strom, tak má hodně dlouho válcový kmen, nestrácí ten průměr až teprve u špičky, tak proto asi taky se ta jedle jako hodně používá. Výborně, děkuji. Když bych si chtěl koupit starý rybník, teďko někde může být klidně vypuštěný, co si zkontrolovat, jak...
Jak sám byste ho obešel, na co všecko byste se podíval a jak ho kontroloval? Tak nejlépe se kontroluje, když je vypuštěný. Tak tam je možné samozřejmě provést kontrolu opevnění hráze. Když vidíte, že to někde je ujeté, ta hráz prostě ztratila to trochu tvar, bude tam nějaký problém s tou stabilitou. Jo, je možné, že tam někde více prosekovala voda do hráze, ta hráz byla více zvodnělá a jako rozjíždí se, to je vidět na první pohled. Jak se to pozná? No, už není v celém tom, v celé té délce té hráze, ten tvar té hráze stejný, jo? Že někde se zmenšil sklon třeba tím, že se to trochu rozjelo. To samé se pozná na koruně hráze, když ta koruna hráze někde je trochu prolehlá, není už to v jedné rovině, protože určitě se to udělalo, takže to bylo kdysi v jedné rovině koruna hráze. Tak zase, když je někde prolehlá, může to znamenat, že dochází k tomu rozjíždění, nebo v horším případě, že tam opravdu vznikají někde jakési kaverny, jako dutiny v té hrázi a to může být do budoucna, když tu nádrž třeba i po delší době napustíte, tak to taky nemusí být pro tu hráz dobré, takže ty kaverny potom by mohly způsobit to, že se vám ta hráz propadne, musíte ji celou předělávat. Pak ten stav těch objektů, měl by tam být bezpečnostní přeliv, tak na první pohled vidíme, jestli to rozpraskané, jestli prostě v jakém je to stavu, tak ten určitě, a to výpustné zařízení, o tom už jsme se teď bavili, většinou pokud se tam asi se bude měnit vždycky požerák, po nějaké době se mění ten požerák, ten uzávěr toho výpustného zařízení, tak ten stav vidíme na první pohled, jestli je popraskaný, v jakém je stavu, nebo jestli tam byl dřevěný, asi ho budeme měnit za betonový. A můžeme se podívat třeba, i kdybychom to chtěli opravdu vzít důkladně, tak nějakou kamerou do potrubí. Dneska to není nějaký velký náklad těch firm, které dělají kamerové prohlídky, je celá řada. Tak doporučuji si to potrubí projet s tou kamerou. Oni se podívají, jestli to potrubí není popraskané, jestli tam opravdu nejsou nějaké netěsnosti, které by zase mohly do budoucna znamenat porušení té hráze. Tak takový zevrubný, prostě ta prohlídka doporučuji u vypuštěné nádrže, aby jsme dobře viděli i do toho potrubí, i na tu návodní stranu, na to opevnění. Mm-hmm. Co bych si měl zkontrolovat u té vody jako takové? Přítok, jeho stabilita, kvalita vody, anebo co je nějaký širším okolí kolem toho rybníka? Určitě já bych se zaměřil na to podívat se do toho povodí, jak to tam vypadá v tom, odkud tam teda ta voda přitéká do té nádrže. Jo, můžeme se podívat, jestli tam bude nějaká vesnice, tak víme, že tam asi, když tam nebude čistírna odpadních vod, tak tím recipientem vlastně konečným bude ten náš rybník. Mm-hmm. Takže tam se pak můžou soustředovat ty kaly čistírenské třeba, nebo obecně z těch splaškových vod. Podíval bych se i na zemědělské využívání toho povodí. Kdybychom viděli, že tam jsou pozemky, které jsou svažité, které se využívají zemědělsky normálně jako polařsky, tak je docela pravděpodobnost, že když přijdou přívalové deště, budeme mít velmi rychle ta nádrž se nám bude velmi rychle zazemňovat tou erodovanou, vlastně tím erodovaným materiálem z těch polí. Takže i tohle to má určitě význam dávat peníze do nějaké nádrže, která se třeba odbahní. Trošku bych se ptal na to, když ta nádrž byla odbahněná a teď někdo prodává, jako, jaký je to třeba důvod, jak dlouho tam trvalo to, než se to zabahnilo. Někdy to opravdu může být během pár let, během pár nějakých přívalových dešťů, že se to hrozně zazemní ty nádrže. Je to dáno teda tím hospodařením v tom povodí. No a kvalita vody můžeme samozřejmě odebrat vzorky, můžeme si to i jako nechat vyhodnotit, ale spíš bych se asi vycházel z toho, jak to vypadá v tom povodí, to se dá potom odhadnout třeba ta kvalita i té vody. Narazil jste na to odbahnění, chci se na to právě taky zeptat. Jak vůbec tohle to probíhá? Kam potom s tím bahnem? V případě, že ho vyberu, kdy se to dělá a tak dál? Tak kam s ním, s tím bahnem? Sám jsem viděl, nejednou, že jako ten buldozer to nahrne na ten kraj, tam do toho rákosí a lety se to zase vrací pomalu. No, to určitě nemůžu doporučit. Bylo to taková, nechci říct móda, ale dělalo se to hodně třeba někdy v 80. letech. Já jsem to viděl před pár lety. Tak to bych úplně nedoporučoval. Ideální by bylo takové, jako si nad tím zamyslíme, vrátit ten materiál tam, odkud jako se tam vzal, takže vrátit to na ty pole, odkud se to teda spláchlo, ale dost často tam narazíme na to, že my musíme určitě udělat rozbor toho bahna předtím, než se to odbahňuje. Pokud chceme rotaci, tak rozhodně, bez toho nám to nikdo jako nedá. A v tom rozboru toho bahna, bohužel, to bahno je tak jemnozrnný materiál, že to má takové vlastnosti, že to v sobě uchovává třeba dlouho, řeknu, těžké kovy, nebo DDT, které už se nepoužívá 40 let, tak pořád v tom bahně to prostě má takové jako sorpční vlastnosti, že to v sobě jako zachová. A občas se stane, že nám to prostě nevyjde. Že nám to nevyjde tou kvalitou tak, aby jsme to mohli vrátit na ty pole.
Pak máme ještě takové dvě možnosti. Když to není úplně tak hrozný, a teď ty parametry úplně si taky nepamatuju a nemá smysl o nich asi mluvit, ale když to není úplně tak hrozný, na to vyhláška teda konkrétně, tak se to dá použít na nějaké urovnávky terénu, ale který neslouží k zemědělským jako účelům, aby se na tom nepěstovali jako potraviny, řeknu, na takovém trošku horším, kvalitativně horším bahně. Takže je to na, jak takové ty urovnávky těch ostatních ploch, někde se zaváží nebo na skládku se to vozí jako ta vrchní vrstva, nebo se prostě dělají nějaké terénní urovnávky, tak na to je to možné použít. A kdyby to vyšlo opravdu špatný, že tam jsou ty těžké kovy a třeba i to DDT, tak se to opravdu musí skládkovat. Ale to potom teda musíme počítat s tím, že to se samozřejmě za to skládkovné platí. Takže je z toho nebezpečný odpad. No, nebezpečný nemusí nutně to být, zase ta kategorizace je podle toho, kolik tam těch látek je, ale je nebezpečný, to bychom se asi fakt nedoplatili, tam je, myslím, nějaká sazba 1000 korun za tunu nebo něco takového za to uložení nebezpečného odpadu, ale pokud je na tu skládku, tak opravdu se to hrozně prodraží. Když bychom chtěli na to žádat dotaci, tak oni tam ani tak jako ty, co poskytují tu dotaci, třeba ministerstvo zemědělství, skoro tu kvalitu ani jako neřeší v tom, že by vám dali víc peněz nebo míň. Oni vám, tam je většinou nějaký strop, že vám dají třeba maximálně 300 korun na metr krychlový odtěženého toho sedimentu. Jo, a teď, když vás to bude stát prostě mnohonásobně víc, protože to skládkujete, tak je to váš náklad. Jo, takže tam je potom se třeba rozmyslet, jestli na to budete mít nebo ne. Čili tam to není tak, jako to bývá u ostatních dotací, že dostanete nějaké třeba procento z nákladů, že dostanete 70% nákladově na to odbahnění dotaci, ale je to tak, že vám dají pevnou částku na třeba na metr krychlový to odbahnění. Mm-hmm. Jsou tam ještě jiné parametry, třeba že toho bahna musí být průměrně aspoň 30 cm, abyste teda dosáhli na tu dotaci. Takový ještě nějaký další jako třeba detaily, které se týkají i té kvality toho bahna. Mm-hmm. Ale to vyhrnutí do těch stran nádrže, proč se to asi dělá? Protože zůstáváte na tom pozemku té stavby, pak jakoby nemusíte řešit de facto to, jakou to má to bahno kvalitu. Když bychom si to dělali své pomocí, tak by to možná vyřešilo to, jako to nakládání s tím bahnem. My jsme vlastně neodvezli, ono nám zůstalo na pozemku na staveništi a nemuseli jsme řešit tohleto ukládání. Ale je to nevhodné. Třeba i z pohledu jako přírodního, protože se tím většinou vlastně zahrneme ty litorální části, které jsou cenné přírodně u toho, takové ty mělkovodní pásmo té vody, ten přechod v tu souš, najednou není pozvolný a je tam ten val, tak to té přírodě nepřidá. A pochopitelně může docházet k tomu zpětnému rozplavení do té nádrže. Takže nedoporučuju to nahrnovat na ty kraje. Dobře. Maličko se ještě vrátím k těm stromům v té hrázi. Nebo na ní. U těch starých rybníků to také prakticky všude. I u nás tady u Písku za vesnicí. Jestli ty stromy správně poznám, tak to jsou staletý osiky. A ty dřív nebo později budou muset k zemi, protože různě při velkých větrech z nich padají velikánský větve. Už jako ty stromy vidět, že mají svůj vrchol za sebou. Jak se mám postarat pro Boha potom o tu staletou hráz, když já vykácím metrový osiky? A je jich tam 15 třeba. Já asi o tom problému o vyhnívání těch kořenů jsme se zmínili. Jde tam o to, jaké je převýšení té hráze nad úrovni té hladiny. Pokud bychom opravdu měli tu hráz takovou, že to je 3 metry, ještě některé ty staré hráze opravdu byly hrozně jako převýšené na tu hladinu, tak pokud jsme 3 metry nad hladinou vody a je tam ten strom, tak si myslím, že to žádný problém není. Ani tak třeba hluboko ty kořeny dosáhly. Ale pokud by to bylo opravdu blízko k té hladině, tak bych se potom obával toho, že to může začít vyhnívat. A radši při tom pokácení bych i odhrabal ten kořen a opravil tu hráz, třeba někdy při výlovu, když se ta nádrž vypustí, udělat opravu takovou celkovou toho kořenového systému, že se to všechno vyhrabe a vyplní se to znova tím nepropustným nebo málo propustným materiálem, nějakým tím jílovitým, nějakou jílovitou zeminou. Možná ty osiky, se říkal osiky, úplně bych, pokud by jsem tam sázel na tu hráz nějaké dřeviny, tak opravdu nějaké dlouhověké a takové ty s tím pevným dřevem, které i to vyhnívání těch kořenů je prostě zpomaleno, takže asi ty duby bych řekl, že jsou v těch našich podmínkách jako nejlepším stromem na ty hráze. Samozřejmě tam rostou ty osiky, protože to blízko u vody a dosáhnou si na vodu, tak se jim tam daří. Ale je to přeci jen osika, je měkké dřevo a nevydrží určitě dlouho potom, když se ten strom porazí. A i ta životnost toho stromu, nebo takový ten věk toho dožití je určitě daleko kratší než u těch dubů. Takže pokud sáze, tak bych si spíš zvolil nějaké ty trvalé dřeviny, jako třeba dub. A ještě poslední dotaz k tomu starému rybníku.
tak jako majitel rybníku ho často navštěvuju, samozřejmě i v průběhu celého roku. Jak poznám, že třeba krom průsaků, jakých rychlejch, nenadálejch, že se s tou mojí hrází nebo s tou stavbou něco děje. Mluvil jste o změnách teda sklonů a tak dále. Je ještě jako dobrý něco si pravidelně kontrolovat? Ten průsak, o kterém jsme bavili, je asi nejdůležitější. Tam bych zdůraznil to, že někdy může opravdu z té hráze přirozeně ta voda trochu prosakovat. Nemusí to nutně znamenat hned nějaké porušení. Ale třeba si uvědomit, jak to jako bude fungovat během roku. Když budeme mít podmáčenou tu patu té hráze, tak v zimě, v tomhle období, kdyby přišly teda větší mrazy, možná, že už chodit nebudou, já nevím. Ale kdyby přišly větší mrazy, jak to namrzne, celé se to jako nadzvedne, když je to zvodnilé, ta zemina. A ztratí to stabilitu. Na jaře to rozmrzne a je to celé jako měkké, protože se to prostě nadzvedlo, ta úlehlost té hráze se tím vlastně poruší. Takže to určitě není dobře, když to tam prosakuje. Ale ještě horší je to, když zjistíte, že ten průsak je nějak zakalený. Pokud by se zjistilo, že tam někde opravdu máčí ta voda a je zakalená ta voda, znamená to, že dochází k vymílání hráze a že tam někde ta zemina bude ubývat z té hráze. Tak to určitě je závažná porucha hráze a je třeba to začít řešit. Asi snížit hladinu a zkusit to teda opravit co nejdřív. No a pak jsou to teda ty vnější známky té změny toho tvaru té hráze. Jak jsem o tom mluvil, třeba prolehlá hráz, najednou když zjistíte, že ta koruna byla rovná a po roce tam přijde, je tam najednou nějaký dolík, nejspíš to znamená, že tam vzniká někde zase nějaké vymývání té hráze a že se to tam teda asi časem bude propadat čím dál víc. Tak zase to je taková známka toho, že to není v pořádku a to rozjíždění té hráze, prostě to snižování vlastně toho sklonu té hráze, můžeme si to všimnout, že najednou na té koruně, že se nám ta koruna jako už není vodorovná v tom příčném řezu té hráze, ale že se ty hrany té koruny de facto jako oblily, že to se jako rozjíždí opravdu ta hráze, tak to taky je známka toho, že ta hráze začíná být nestabilní a není to dobře. Nejspíš to bylo tím, že buď je ta hráze hodně zvodnělá, že tam najednou je nějak hodně vody v té hrázi, anebo obecně byly ty sklony té hráze moc veliké a ona se ta zemina dává do nějakého přirozeného jako úhlu, ve kterém je schopná jako být stabilní. Takže tam doporučuji taky, když se ty hráze dělají nové, opravdu dodržovat ty projekty, protože projektanti ví, že ten sklon, který navrhují u těch hrází, bude stabilní. Já občas projektu a přijedu na tu stavbu a většinou se to v tomhle liší. Že jsem navrhl nějaký malý sklon, řeknu 1:2,5, třeba na 1 metr výšky hráze 2,5 metru do strany. Na tu návodní stranu a přijedu tam, ono to je třeba 1:2 nebo ještě míň a to už je sklon, který opravdu jako je nestabilní dlouhodobě. Časem se ty zeminy dají do nějakého menšího sklonu, takže držet se toho, co je v tom projektu, ten projekt tam to určitě nemyslel špatně tím, že tam nakreslil nějaký malý sklon a určitě to bude daleko stabilnější, než když ta hráz bude mít ty sklony veliké. Často v našich tady krajinách ty rybníky obklopují pole a místní zemědělci, který přesně, jak jste říkal, stačí pořádná bouřka a z toho pole se lecos naplaví do toho rybníka nebo do té vodní nádrže. Jaká tam je potom, jak postupovat ve chvíli, kdy zjistím, že mi teda třeba vinou, evidentní vinou těch zemědělců, že zorali pole po spádnici místo po vrstevnici a tak dál. Jsou tam potom možný nějaký kroky, jak s tím zasahovat? To už myslím, jako velmi těžko, pokud tak nějak právní cestou, ale jde o to, jestli oni něco porušili. Dneska teda máme, a myslím, že se chystají nějaké změny, nějakou protierozní vyhlášku, tak pokud by to porušili, myslím, že, ale já úplně přesně nevím, jaký tam jsou sklony, ale myslím, že od nějakých sklonů se třeba nesmí osívat to pole kukuřicí, která samozřejmě to pole chrání velice málo, hlavně v těch jarních měsících, protože kukuřice se někdy třeba až začátkem května, to už můžou ty bouřky přijít a v tu chvíli to vůbec není to pole zpevněné tím kořenovým systémem těch rostlin. Takže pokud bychom se chtěli jako přenést tu odpovědnost na toho zemědělce, jakože asi by za to mohl de facto, tak bychom museli najít nějaký právní předpis, který on porušil. A potom teda ho přivez k odpovědnosti, aby vám zaplatil to odbahnění třeba té nádrže.
Je to řešitelné taky tím, že si uděláme nádrž, že nebude ta nádrž průtočná, když víme, že tam takovýhle problém, ale udělá se obtok. Obtok té nádrže, to znamená obtoková stoka té nádrže a vlastně ty povodňové průtoky, které by tam nesly i ty splaveniny, my nepouštíme do té nádrže, ale necháváme obtékat tou nádrží někde okolo. Pochopitelně něco to stojí, zabereme si tím zase nějakou část pozemku, který musíme mít. Ale má to i své provozní potom výhody, když máme nádrž s obtokem, tak si můžeme regulovat zkrátka ten přítok. Na jaře třeba trochu přitlumit ten přítok do nádrže, aby se nám rychleji ohřála, protože poteče ještě dlouho tím vodním tokem studená voda. Takže ty nádrže s tím obtokem určitě provozně potom pro to rybářské hospodaření jsou určitě výhodou. I pro průchod té velké vody, pokud by byl dostatečně kapacitní ten obtok, tak je to tím vlastně vyřešeno. Nemusíme třeba budovat ani ten bezpečnostní přeliv. Ale je to poměrně nákladné a potřebujeme taky poměrně jako velký pozemek na to, aby jsme ten obtok vybudovali. Ale ještě, jako když se vrátím k těm zemědělcům, no, říkám si, že by tam byla možná nějaká dohoda, že prostě upozorníte na to, že tohle pole, který nad tím rybníkem jako je hodně svažitý a že teda by se tam měli chovat k tomu jinak. Ale já bych řekl, že všechno je o penězích, tak prostě asi by to měl zajistit stát, tohleto, že prostě dát těm zemědělcům peníze na to, aby na těchto pozemcích prostě nepěstovali ty plodiny, které jako způsobují tady ty problémy. Co při dostatečném hospodaření se dá ovlivnit asi těžko. Teď už úplně závěrečná, já furt říkám poslední, ale teď už je to vážně poslední. Co byste poradil laikovi, jako jsem já, který uvažuje nad tím, ne, že bych to, jestli uslyší moje žena, tak mě, tak nebude ráda. Který uvažuje nad tím, že si s kamarádem koupí rybník, ať už pro hospodářský nebo pro sportovní účely, na co ty lajci často zapomenou se zeptat, podívat, zkontrolovat, nebo nevím co. Asi nejsnažší bylo zeptat se nějaký odborníka, si říkám. Vzít ho sebou na prohlídku. Třeba vzít ho sebou a dá se to i nějak, řeknu třeba tak, ověřuje se ten dostatek vody nějakou vodohospodářskou bilancí. To je takový výpočet toho, kolik té vody přitéká z toho vodního toku. Tam se využívají data od Českého hydrometeorologického ústavu a dá se spočítat, jestli opravdu, když na jaře ten rybník vypustíte, jestli ho jste schopni do léta napustit, anebo ten rok máte celý ztracený. Takže ten odborník, myslím si, že by to bylo asi nejsnažší. No, nebo prostě mít nějaký takovýhle základní znalosti o těch hrázích, jsme si něco říkali. Takže projít si to jako všechno po částech, kouknout se na hráz, jak vypadá výpustné zařízení, bezpečnostní přeliv, pak se podívat do toho povodí, jestli tam teda nejsou tyhle nějaký problémy, o kterých jsme mluvili. No a když chceme si ověřit to množství té vody, tak si požádat o ty data ten Český hydrometeorologický ústav. Ono je to teda za úplatu, asi 5000 zaplatíme, ale máme přehled o tom, jak to na tom vodním toku vypadá s běžnými průtoky, i s těmi průtoky povodňovými a můžeme teda se... Možná bych se ještě zeptal nějakých, pokud by to nebylo v lokalitě, kterou dobře známe, tak se zeptat nějakých jako starou usedlíků třeba, jestli když tam byla nějaká povodeň v roce 2002, jak to tam vypadalo, jestli si na to nespomenul. To je dobrá věc. Ještě to by ještě si mohli pamatovat, to není tak dávno. Výborně. Moc krát děkuju, pane Číšku, děkuju za skvělé informace a nashledanou. Děkuju moc za pozvání, mějte se hezky, nashledanou. Právě jste si poslechli rozhovor s Ondřejem Číškem, odborníkem na vodní stavby. Pořadem provázel Jakub Hladký, hudba Jakub Martinec. Líbí se vám můj podcast, baví vás a měli byste chutně v další tvorbě podpořit? Pak navštivte rybo.cz/podpora, kde si můžete koupit super rybářské oblečení, které jsem pro vás nechal navrhnout. Po případě zvolte jiný druh podpory. Můžete se také na patreon.com/rybo.cz stát patronem podcastu. Všem mecenášům, sponzorům moc děkuji. Bez nich by můj projekt nemohl fungovat. Podcast Rybo.cz můžete sledovat i poslouchat na YouTube, iTunes, Spotify a všech dalších platformách pro poslech hudby a mluveného slova. A nezapomeňte dát odběr a plný počet hvězdiček.